Já taky my jsme šli hned, jak to šlo prostě a říkám, nebo na ještě tady jediná šance, jak se toho zbavit. Takže ale jako společenský byt, nejenom, že máme svobodu, že prostě hlavně myslíme na sebe, jo, ale aby vůbec prostě se to nějak sunulo, tak musí být přišli lidi očekávané, ale jako to uděláš pro druhý, jo. Nejenom prostě, že... Thank you.